Vítejte v Superzoo. V prodejnách chovatelských potřeb, kde jsou vítáni i vaši mazlíčci. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Spoustu živých zvířat, která mohou stát novými členy vaší rodiny. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Na své si přijdou malí i velcí chovatelé. Pravidelné akce a slevy pro věrné zákazníky. Superzoo, protože zvířátka milujeme. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Je mi velkým potěšením přivítat vás při zahájení závěrečných soutěží druhé mezinárodní výstavy psů Duo Cacip Brno 2023. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to welcome you at the final competitions of the second International Dog Show Duo Cacip Brno 2023. Dovolte mi prosím, abych pozdravila také všechny ty, kteří nás sledují prostřednictvím našeho živého vysílání. Also, I would like to say hello to all those that are following us on Facebook or on YouTube channel. Dovolte mi prosím přivítat mezi námi také čestné hosty. Ráda bych vám představila ředitele této výstavy a zároveň prezidenta Českomoravské kynologické unie, pana Lubomíra Širokého. The show director and the president of the Czech Kennel Club. Hlavní rozhodčí dnešní výstavy je paní Renata Cepková. The main judge of today's show. Na dnešní výstavě bylo posouzeno více než 3,500 přihlášených jedinců a vy právě během dnešního odpoledního programu uvidíte ty nejkrásnější z nich. Over 3,500 dogs were being judged today at the Cacip show, and we will see the best of day of this afternoon. So stay with us. Dovolte mi prosím představit vám ještě paní Vladimíru Tichou, která bude spolu se mnou dnes představovat nastupující plemena do finálového kruhu. Paní Vladimíra Tichá. A mě dovolte, abych vám představila Irenu Tomanovou, která nás bude stejně jako a úžasným způsobem, který je vlastní, provázet závěrečnými soutěžemi. Irena Tomanová. Je mi velkým potěšením. Dámy a pánové, a tak jako už tradičně, začneme soutěží mladých vystavovatelů. Tuto soutěž přichází do závěrečného kruhu posoudit paní rozhodčí Kristýna Vaničková. Věkovou kategorii 9 až 13 let zahajuje slečna a portugalský vodní pes. Výborně předvádí slečna a anglický springer španěl a určitě vás potěší i slečna a miniaturní bull terrier. Od paní rozhodčí vím, že všechny vystavovatelky předvedou trojúhelník. Jak již moje kolegyně Vladimíra Tichá zmiňovala, soutěž mladých vystavovatelů je rozdělena do dvou věkových kategorií. A já si dovolím připomenout, že v rámci této, tedy první věkové kategorie, bylo přihlášeno 18 mladých vystavovatelů a vy sledujete tři finalistky, které vybrala paní rozhodčí Kristýna Vaničková do dnešního odpoledního finále. So let's welcome a young lady with Portuguese water dog.
Now we are looking at the three finalists of first category of the junior handling competition, and this is the second finalist, a young lady with the English Springer Spaniel. And our third finalist in the first category is a young lady with a miniature bull terrier. Já myslím, že všechny tři finalistky si zaslouží váš potlesk, protože, jak jsem zmiňovala, probojovali se z konkurence 18 přihlášených. A jak jistě dobře víte, v této soutěži rozhodčí nehodnotí exteriér vystavovaného jedince, ale právě práci mladého vystavovatele v kruhu. A my známe výsledky první věkové kategorie. Třetí místo, mladá dáma a miniaturní bull terrier. Místo druhé, slečna a portugalský vodní pes, a vítězkou se stává mladá dáma a anglický Springer Spaniel. Mnohokrát blahopřejeme vítězce první věkové kategorie soutěže mladých vystavovatelů, která dnes předváděla plemeno anglický Springer Spaniel. Blahopřejeme samozřejmě i zbývajícím dvěma finalistkám nastupních vítězů. Děkujeme paní rozhodčí Kristýně Vaníčkové z České republiky, která s námi ještě zůstane v závěrečném kruhu, protože bude posuzovat také finalisty druhé věkové kategorie. A slečny ve věku 14 a 17 let zahajuje maďarský ohař krátkosrstý. Menší kolečko si udělá čivava krátkosrstá a menší kolečko si udělá i pomeranian. Všechny vystavovatelky předvedou písmeno T. And now, in our main ring, we have three finalists of the second category of junior handlers. And you can clap your hands for the first finalist, a young lady with a Magyar Vizsla. Také do této věkové kategorie bylo samozřejmě přihlášeno
více mladých vystavovatelů, konkrétně 24. A vy sledujete tři finalistky, které si díky paní rozhodčí Kristýně Vaníčkové vysloužily postup do dnešního finále zde v závěrečném kruhu. A za to bychom je mohli opět zatleskat. The second finalist is a young lady with Chihuahua. And this is our third finalist, and her Pomeranian. Ještě jednou vás poprosím o potlesk pro všechny tři finalistky druhé věkové kategorie soutěže mladých vystavovatelů. A jdu se zeptat paní rozhodčí na výsledky této soutěže. Místo třetí. Mladá dáma a maďarský ohař krátkosrstý. Druhé místo. Slečna a Pomeranian a vítězkou se stává mladá dáma s Chihuahuou. So congratulations to our finalists of the second category of junior handling. The judge for this competition was Mrs. Kristýna Vaníčková from the Czech Republic. Paní rozhodčí Kristýna Vaníčková z České republiky se dnes věnovala mladým vystavovatelům, za což jí mnohokrát děkujeme. A ještě jednou blahopřejeme všem umístěným finalistkám druhé věkové kategorie. A náš závěrečný kruh vypadá to je připraven pro soutěž další. Tentokrát budeme vybírat nejlepší dorostence a o tento úkol se postará pan rozhodčí Tomáš Kučera z České republiky. A přichází německá doga černá. A ještě jedna německá doga černá. Majoritik. Rottweiler. Bloodhound, Lancer, výmarský ohař krátkosrstý, rodéjský Ridgeback, bílý pudl, černý pudl, kolie krátkosrstá, zlatý retriever, lapinkoira, mexický naháč, australský ovčák a ještě jeden australský ovčák, border kolie, Welsh Springer Španěl, irský teriér, kolie dlouhosrstá, miniaturní americký ovčák, ještě jeden miniaturní americký ovčák, mexický naháč, americký cocker španěl, sharpei, beagle, sheltie, bílý pudl střední, basset hound, pomeranian a ještě jeden pomeranian, mexický naháč miniaturní, italský chrčík, skotský teriér, West Highland White Terrier, Jack Russell Terrier, černý knírač, ještě jeden černý knírač, toy poodle,
Staffordshireský bulteriér, kavalír King Charles Španěl, ještě jeden kavalír King Charles Španěl, Papillon, za ním jde bostonský teriér, Welsh Corgi Pembroke, jezevčík standardní drsnosrstý, trpasličí jezevčík dlouhosrstý Fena a soutěž dorostenců je uzavřena. So now we have Puppy Best in Show competition in our main ring. And the judge for this competition is Mr. Tomáš Kučera from the Czech Republic. Všem dorostencům, které teď máme nastoupené v našem závěrečném kruhu, je 6 až 9 měsíců. A můžete samozřejmě sledovat všechna plemena napříč všemi 10 FCI skupinami, protože právě všechny skupiny Mezinárodní kynologické federace byly na dnešní výstavě posouzeny. A v užším výběru soutěže o nejlepší dorostence vidíme středního bílého pudla, amerického cocker španěla. Přidává se golden retriever, bloodhound, jack russell terrier a pan rozhodčí je se svým výběrem takto spokojen. Mnohokrát blahopřejeme všem ostatním dorostencům, kteří právě teď opouštějí náš výstavní kruh. Mohli bychom je podpořit potleskem, protože z dnešní výstavy si odvážejí známku Velmi nadějný 1. A všechny dorostence si ještě jednou prohlédneme společně v pohybu. Pojďme na vyhlášení výsledků. Třetím nejlepším dorostencem se stává střední bílý pudl. Místo druhé Jack Russell Terrier. A nejlepším dorostencem dnešní mezinárodní výstavy Duo Cacip Brno se stává Golden Retriever. The Golden Retriever is the puppy best in show under the judge Mr. Tomáš Kučera from the Czech Republic.
blahopřejeme nejlepším dorostencům. Děkujeme panu rozhodčímu Tomáši Kučerovi. A v našem závěrečném kruhu teď budeme oceňovat také nejlepší veterány, které přichází vybrat paní rozhodčí Iva Černohubová. A soutěž veteránů zahajuje rodéský Ridgeback. Přichází Boseron, chybět nemůže novofundlandský pes, ani velký švýcarský salašnický pes, nastupuje aljašský malamut, přibíhá afgánský chrt, belgický ovčák Malinoa, maďarský ohař krátkosrstý, bearded collie, přichází naše národní plemeno chodský pes, nastupuje dalmatin, přibíhá dobrman hnědý, nastupuje belgický ovčák Grenendal, labrador retriever, irský teriér, portugalský vodní pes, irský soft-coated Wheaton terrier, střední černý pudl, potěšení bavorský barvář, přichází australský ovčák, vipet, Welshpringer španěl, půli bílý, anglický cocker španěl, miniaturní bull terrier, australský silky terrier, maltéský psík, yorkshireský terrier, skotský teriér, jezevčík standardní hladkosrstý, přichází Sheltier, havanský psík, Welsh Corgi Pembroke, Shih Tzu a Pomeranian. Počkáme, až si skotský teriér nablíkne vodítko, tak a máme veterány komplet nastoupeny. A v užším výběru soutěže o nejlepší veterány teď rodéský Ridgeback. Belgický ovčák Grenendal. Irish soft-coated Wheaton Terrier, střední pudl černý, australský silky terrier doplňuje užší výběr paní rozhodčí Ivy Černohubové. S ostatními veterány se loučíme. Určitě jim patří váš velký potlesk za to, že udržují své svěřence ve výborné výstavní kondici. Nepřestali s nimi jezdit i přes pokročilý věk na výstavy. And this is the Rhodesian Ridgeback Best Veteran. V pohybu teď belgický ovčák Grenendal. Thank you.
individuálním předvedení se představuje také nejlepší veterán plemene Irish Softcoated Wheaten Terrier. And also the medium black poodle was shortlisted in this competition. A do pětice finalistů této soutěže se probojoval také veteránský vítěz plemene australský Silky Terrier. Místo třetí, australský Silky Terrier. Druhým nejlepším veteránem se stává Irish Softcoated Wheaten Terrier. A nejlepším veteránem dnešní mezinárodní výstavy psů se stává rodéský Ridgeback. Devítiletý rodéský Ridgeback se stal nejkrásnějším veteránem, kterého dnes v závěrečném kruhu vybrala paní rozhodčí Iva Černohubová. Ještě jednou blahopřejeme všem oceněným veteránům, děkujeme paní rozhodčí a nejlepší veterány teď v závěrečném kruhu vystřídá přehlídka čestných tříd, kterou přichází posoudit pan rozhodčí Karel Frank. A nastupuje velký bílý pudl, australský ovčák, stříbrný velký pudl, bílý švýcarský ovčák, bavorský barvář, vipet a ještě jeden vipet, anglický cocker spaniel, Welsh springer spaniel, americký cocker spaniel, bišonek a soutěž uzavírá pomeranian. Mr. Karel Frank from the Czech Republic is judging Honor Class Best in Show competition in our main ring. A v jeho užším výběru americký cocker spaniel, bílý švýcarský ovčák, velký bílý pudl. Vypadá to, že trojice finalistů je vybrána s ostatními zástupci a vítězi. Čestné třídy v rámci svých plemen se loučíme.
A pojďme prosím ještě jednou potleskem podpořit finalisty přehlídky vítězů čestné třídy. Místo třetí. Americký cocker španěl. A já už teď řeknu rovnou vítěze přehlídky čestných tříd v rámci dnešní mezinárodní výstavy psů Duo Cacib Brno 2023, kterým se stává velký bílý pudl. Blahopřejeme samozřejmě také bílému švýcarskému ovčákovi na místě druhém i třetímu americkému cocker španělovi. Děkujeme panu rozhodčímu Karlu Frankovi za posouzení přehlídky čestných tříd. A v našem závěrečném kruhu teď budeme vybírat také nejlepší pár psů. A o posouzení této soutěže si dovolím požádat pana rozhodčího Roberta Kubeše. A nastupuje pár černých dog. Australští ovčáci, ještě jednou australští ovčáci, pár dalmatinů, pár italských ohařů, pár erdel teriérů, saluky, bavorští barváři, vipeti, pár polských nížených ovčáků, pár mudy, čínští chocholatí psi ze srstí, hrubosrstí vendéští baseti malí, Welsh Corgi Pembroke, pár šiperek, maltéští pšíci a soutěž uzavírá pár pomeranianů. Now we have our best couples in the main ring, and this competition is judged by Mr. Robert Kubeš from the Czech Republic. Soutěži o nejlepší pár budeme vybírat také nejlepší chovatelské skupiny, proto prosím, aby všechny přihlášené dorazily do našeho předkruhu. V užším výběru soutěže o nejlepší pár, teď dvojice maltéských psíků, dvojice polských ovčáků nížiných, pár plemene vipet, dvojice australských ovčáků a dalmatinů. Tímto je ukončen užší výběr pana rozhodčího Roberta Kubeše. S ostatními přihlášenými páry se loučíme. And as the first couple, we can see the Australian Shepherds. Mm-hmm.
and now the couple of Dalmatians on the move. FCI skupinu číslo 10 v soutěži o nejlepší pár reprezentuje dvojice Vipetů. And this is the couple of Polski Owczarek Nizinny. And as a couple of companion dogs representative is a couple of Maltese. Místo třetí, pár plemene Dalmatin. Druhé místo, druhým nejkrásnějším párem se stává dvojice Vipetů. A nejlepším párem dnešní mezinárodní výstavy je dvojice maltéských psíků. Děkujeme panu rozhodčímu Robertu Kubešovi, který vybral nejlepší pár dnešní výstavy. A jak jsem avizovala, náš závěrečný kruh teď bude patřit také nejlepším chovatelským skupinám. Ty přichází vybrat pan rozhodčí Ladislav Frnčo. A soutěž skupin zahajují Dalmatini. Další skupinu tvoří plemeno Welsh Corgi Pembroke. Přicházejí angličtí Toy Terrieri. A soutěž uzavírají jezevčíci hladkosrstí. Já bych ale zastavila Welsh Corgi, to jsou dvě skupiny. Chovatelské skupiny se vám teď předvedou v pohybu. Mohli byste povzbudit potleskem tu, která se právě vám líbí. As a first breeders group, you can see the group of Dalmatians.
Now the first of two groups of Welsh Corgi is on the move. První ze dvou přihlášených chovatelských skupin plemene Welsh Corgi Pembroke právě teď v individuálním posouzení před panem rozhodčím. And the breeders group of Welsh Corgi once again. Před pana rozhodčího teď nastoupila trojice anglických toy terriérů. And these are miniature dachshunds, smooth-haired. A poslední posuzovanou přihlášenou chovatelskou skupinou je trojice jezevčíků trpasličích hladkosrstých. Místo třetí, chovatelská skupina plemene Welsh Corgi Pembroke, dámy v červených sakách. Third place for the Welsh Corgi Pembroke. Druhou nejlepší chovatelskou skupinou je trojice anglických toy terriérů. A nejlepší chovatelskou skupinou dnešní mezinárodní výstavy psů se stává chovatelská skupina dalmatinů. Mr. Ladislav Frnčo from the Czech Republic was judged the best breeders groups. Ještě jednou blahopřejeme chovatelským skupinám a před námi je teď, vážení přátelé, soutěž Junior Best in Group. Vybírat budeme vždy jednoho finalistu soutěže Junior Best in Show z každé FCI skupiny a já si pro posouzení všech mladých FCI skupin dovolím pozvat do závěrečného kruhu paní rozhodčí Olgu Dolejšovou. FCI skupinu číslo 1 zahajuje německý ovčák dlouhosrstý, přichází bílý švýcarský ovčák, československý vlčák, belgický ovčák malinoa, holandský ovčák krátkosrstý, australský ovčák, přichází chotský pes, kolie krátkosrstá, australský honácký pes, kelpie, border kolie, miniaturní americký ovčák,
portugalský pyrenejský ovčák Sheltier, Welsh Corgi Kerdigen a skupinu uzavírá Welsh Corgi Pembroke. A mladým nejkrásnějším psem z FCI skupiny číslo 1 se stává československý vlčák. Československý vlčák is our first finalist for the Junior Best in Show competition. S československým vlčákem se tady dnes ještě uvidíme v soutěži o nejkrásnějšího mladého psa dnešní výstavy. Ještě předtím mu ale paní rozhodčí Olga Dolejšová musí vybrat soupeře z dalších FCI skupin. A tou je FCI skupina číslo 2, kterou zahajuje německá doga modrá. Přichází španělský mastin, pyrenejský horský pes, novofundlandský pes, středoaziat, velký švýcarský salašnický pes, bernardín dlouhosrstý, černý ruský teriér, kontinentální bulldog, týrač pepřasů střední a mladé jedince z FCI skupiny číslo 2 uzavírá anglický bulldog. So now we have the junior winners of FCI Group 2 in the main ring. A mladým juniorským vítězem této FCI skupiny se stává německá doga modrá. The junior winner of FCI Group 2 and our second finalist for the Junior Best in Show is the Great Dane Blue. And we can go on with Junior FCI Group 3 a pokračovat můžeme s mladými vítězi FCI skupiny číslo 3. A tu zahajuje americký staffordshireský teriér, nastupuje staffordshireský bull teriér, fox teriér hrubosrstý, Parson Russell teriér, Jack Russell teriér, border teriér, miniaturní bull teriér, skotský teriér a skupinu uzavírá Yorkshire teriér. Thank you.
všichni nastoupení jedinci ve skupinách mladých jsou ve věku od 9 do 18 měsíců a všichni dnes vyhráli v rámci svého plemene titul vítěz třídy mladých. Ale tím nejlepším z FCI skupiny číslo 3 se stává Fox Terrier drsnosrstý. The Fox Terrier Wirehaired is the junior winner of FCI Group 3. And we are waiting for junior Dachshunds. A začíná jezevčík standardní hladkosrstý, jezevčík trpasličí drsnosrstý, jezevčík trpasličí hladkosrstý a trojice králičích jezevčíků dlouhosrstý, rubosrstý a hladkosrstý. Jen jednoho mladého jezevčíka pošleme do dnešního finále a bude jím jezevčík králičí drsnosrstý. The wire-haired Dachshund Rabbit Size is the winner of FCI Group 4. And we are going to see him in the Junior Best in Show competition. Pokračovat teď budeme s výběrem nejlepšího mladého jedince v FCI skupině číslo 5. A tam samozřejmě nemůže chybět aljašský malamut, ani americká akita, přichází husky, jakutská lajka, karelský medvědí pes, švédský losí pes, mexický naháč velký, tajský ridgeback, peruánský naháč velký, peruánský naháč střední, přichází basenji a peruánský naháč malý, Shiba Inu a soutěž uzavírá Pomeranian. Now Mrs. Olga Dolejšová from the Czech Republic is judging junior winners of FCI Group 5. A tak jako v předchozích FCI skupinách i tentokrát uděláme radost pouze jednomu mladému jedinci, který se podívá do soutěže o nejlepšího mladého psa dnešní výstavy.
paní rozhodčí Olga Dolejšová říkala, že v rámci této FCI skupiny má skutečně těžké rozhodnutí. Nicméně vítězem, the junior winner of FCI Group 5, se stává Sibiřský Husky. The Siberian Husky is the junior winner of FCI Group 5. A pokračovat pomalu můžeme také s výběrem nejlepšího mladého psa v FCI skupině číslo 6. A nastupuje rodéský Ridgeback, přichází Dalmatin hnědně tečkovaný, Gonči polský, Beagle, Basset Hound a soutěž uzavírá velký hrubosrstý vendéský Basset. Zatímco paní rozhodčí Olga Dolejšová vybírá nejlepšího mladého psa z FCI skupiny číslo 6, dovolte mi připomenout, že do hlavního kruhu mají přístup pouze akreditovaní fotografové. A juniorským vítězem FCI skupiny číslo 6 se stává Beagle. The junior best in group of FCI Group 6 is the Beagle. Také Beagle dnes ještě uvidíme, takže rozhodně nikam neodcházejte, těšte se naopak na velmi napínavý zážitek v rámci soutěže Junior Best in Show. Teď ale vybíráme toho nej z FCI skupiny číslo 7. A můžete se potěšit pohledem na Gordon Setra. Nastupuje německý ohař drátosrstý, maďarský ohař krátkosrstý a bohužel jsou jenom 4 a tím posledním je pikardský ohař. Now we have 4 junior finalists of FCI Group 7 in our main ring. And Mrs. Olga Dolejšová knows the result of this competition. A juniorským vítězem této FCI skupiny se stává Gordon Setter. The Gordon Setter is the junior winner of FCI Group 7 and we will meet him in the Junior Best in Show today. A paní rozhodčí Olga Dolejšová je připravena na FCI skupinu číslo 8. A ta je připravena na paní Olgu Dolejšovou a jako první nastupuje Labrador Retriever, přichází Nova Scotia Dachshund Retriever, Klambr Španěl
anglický cocker španěl a skupinu uzavírá americký cocker španěl. These are our junior best of breeds of FCI Group 8. And who made it to the final? Mladým vítězem této FCI skupiny se stává americký cocker španěl. The American Cocker Spaniel is the junior winner for Mrs. Olga Dolejšová from the Czech Republic in the group 8. A před námi je výběr mladých vítězů ještě ze dvou FCI skupin. Právě teď nastupuje FCI skupina číslo 9. A přichází velký bílý pudl, velký stříbrný pudl, trpasličí pudl Aprikot, Cavalier King Charles Španěl, Shih Tzu, maltéský psík, Bišonek, Papillon a skupinu uzavírá Pekinés. A také z této FCI skupiny postoupí dále jen jeden. A bude jím Papillon. We have 9 junior finalists for this moment, and we are waiting for FCI Group 10. A přichází irský vlkodav, barzoj, dýrhund, chybět nemůže afgánský chrt ani saluka, nastupuje vipet a soutěž uzavírá italský chrtík. Zatímco paní rozhodčí Olga Dolejšová vybírá nejlepšího mladého chrta, dovolte mi prosím připomenout, že nás můžete sledovat také živě, a to prostřednictvím YouTubeového nebo Facebookového kanálu P1 Dog Shows. Můžete tedy napsat svým známým, ať vás podpoří. A posledním finalistou soutěže Junior Best in Show se z FCI skupiny číslo 10 stává Vipet.
Vipet se stal posledním finalistou soutěže Junior Best in Show. Všech 10 vybrala paní rozhodčí Olga Dolejšová, které tímto mnohokrát děkujeme. Vítejte v Superzoo, prodejnách chovatelských potřeb, kde jsou vítáni i vaši mazlíčci. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Spoustu živých zvířat, která se mohou stát novými členy vaší rodiny. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Na své si přijdou malí i velcí chovatelé. Pravidelné akce a slevy pro věrné zákazníky. Superzoo, protože zvířátka milujeme. Dámy a pánové, pokračovat teď budeme se soutěží Best in Group. Ladies and gentlemen, now we can go on with the Best in Group competition. And for judging FCI Group number one, I would like to ask Mr. Rolf Blessing from Germany. A nabíhá německý ovčák krátkosrstý. Německý ovčák dlouhosrstý, bílý švýcarský ovčák, maremunsko-ambrovský pastevecký pes, buvier, československý vlčák, holandský ovčák krátkosrstý, belgický ovčák Renendal, kolie dlouhosrstá, belgický ovčák Malinois, australský ovčák, australský honácký pes, Bearded Collie, chodský pes, Collie krátkosrstá, přichází Border Collie, polský ovčák nížiný, Moody, pyrenejský ovčák, miniaturní americký ovčák, Sheltie, Šiperka, Welsh Corgi Pembroke a Welsh Corgi Cardigan. Skupina je nastoupena. Pan rozhodčí Rolf Blessing, který k nám přijel z Německa, teď vybere nejlepší mezi plemeny ovčáckými, pasteveckými a honáckými. Nastoupeny totiž máme vítěze plemen v rámci první FCI skupiny. A v jeho užším výběru teď Border Collie, australský honácký pes, australský ovčák, belgický ovčák Malinois,
Belgický ovčák Grenendal, československý vlčák a maremansko-abruský pastevecký pes. S ostatními vítězi plemen FCI skupiny číslo 1 se loučíme, mohli byste jim zatleskat. Oni se totiž stali nejkrásnějším představitelem svého plemene v rámci dnešní výstavy a i to je velký úspěch. Teď ale váš potlesk může patřit nejlepšímu představiteli plemene Border Collie. Na dnešní výstavu jich bylo přihlášeno 45 a tato Border Collie je držitelem titulu Best of Breed. And this is the best of breed winner, the Australian Cattle Dog. A vůbec nejpočetněji zastoupeným plemenem první FCI skupině byl právě australský ovčák. Ze 57 přihlášených tento vyhrál titul nejlepší pes plemene. This is the best of breed winner, the Australian Shepherd out of 57 entries. V plemeni belgický ovčák rozlišujeme 4 typy dle osrstění a do užšího výběru pana rozhodčího Rolfa Blessinga se probojovali hned 2 zástupci tohoto plemene. Jako první, teď v pohybu, belgický ovčák Malinois, the Belgian Shepherd Malinois. And the second shortlisted Belgian Shepherd, Grenendal. Druhým belgickým ovčákem v užším výběru první FCI skupiny, belgický ovčák Grenendal. Povzbudit v boji o titul nejlepšího psa skupiny teď můžete také československého vlčáka. And this is the Canada Pastore Maremano Abruzzese, best of breed winner. Místo 5. Australský ovčák. Čtvrtá příčka v rámci první FCI skupiny očekává belgického ovčáka Malinois. Třetí místo.
Border Collie. Místo druhé. Australský honácký pes. A vítězem této FCI skupiny, držitelem titulu Best in Group, se stává Maremansko-abruzský pastevecký pes. Candida Pastore Maremmano Abruzzese is the winner of FCI Group 1 under the judge Mr. Rolf Blessing from Germany. Blahopřejeme finalistům první FCI skupiny. Děkujeme panu rozhodčímu za posouzení. A my můžeme pozvat do našeho závěrečného kruhu FCI skupinu číslo 2. Tu přichází posoudit pan rozhodčí Otakar Vondrouš. A přichází německá doga žlutá, německá doga harlekin, německá doga modrá, Leonberger, novofundlandský pes, bernardín krátkosrstý, dlouhosrstý, bernský salašnický pes, španělský mastin, velký švýcarský salašnický pes, nastupuje středoaziat, dobrman, hovavart, neapolský mastin, přichází šarpej, kontinentální bulldog, střední knírač pepřasů, malý knírač černostříbřitý a skupinu uzavírá anglický bulldog. V užším výběru pana rozhodčího sledujeme plemena Leonberger, novofunlandský pes, svatobernardský pes dlouhosrstý, španělský mastin, malý knírač černostříbřitý, knírač pepř a sůl a vypadá to, že je vybráno. Potleskem samozřejmě můžete povzbudit finalisty FCI skupiny číslo 2. Jako první se v pohybu představuje Leonberger. Správně teď tleskáte, pokud se vám líbí tento novofunlandský pes. This is the Newfoundland. And this is the San Bernard Longhaired.
And this is the Spanish Mastiff Best of Breed winner. Now we can see the Schnauzer Pepper and Salt on the move. And the miniature Schnauzer Black and Silver. A pojďme vyhlašovat místo páté. Střední knírač Pepř a sůl. Čtvrté místo. Trpasličí knírač černostříbřitý. Fourth place. Třetí místo. Španělský mastin. Místo druhé, Leonberger, a vítězem této FCI skupiny se stává the winner of FCI Group 2, is the Newfoundland. Novofunlandský pes získává titul Best in Group a dnes ho ještě můžete podpořit v soutěži Best in Show, takže pokud se vám líbí, neodcházejte z brněnského výstaviště anebo nalaďte náš livestream na Facebooku nebo YouTube P1 Dog Shows, kde můžete sledovat jeho další cestu v dnešní soutěži. A náš finálový kruh je pomalu připraven na FCI skupinu číslo 3. And now we can go on with FCI group 3. And the judge for this group is the guest from Poland, Mrs. Malgorzata Zakrzewska. A přichází Erdel Terrier. Nastupuje Kerry Blue Terrier, irský soft-coated Wheaton Terrier, irský terrier, americký staffordshireský terrier, fox terrier hrubosrstý, fox terrier hladkosrstý, staffordshireský bull terrier, miniaturní bull terrier, jak terrier, přichází Welsh terrier, Lakeland terrier, brazilský terrier, nastupuje Border Terrier, West Highland White Terrier, Jack Russell Terrier, skotský terrier, australský Silky Terrier, yorkshireský terrier a skupinu 3 uzavírá anglický Toy Terrier.
Now the terriers, best of breed winners, entered our main ring. A FCI skupinu číslo 3 a nejlepších 5 teď vybírá paní rozhodčí Malgořata Zakřevská z Polska. A v jejím užším výběru anglický Toy Terrier, skotský Terrier, Jack Russell Terrier, Border Terrier, Welsh Terrier, hladkosrstý Fox Terrier a irský Soft Coated Wheaton Terrier s ostatními nejlepšími představiteli terrierských plemen se loučíme. Blahopřejeme k dnešnímu titulu Best of Breed. And this is the Irish Soft-Coated Wheaton Terrier Best of Breed winner. And also, Fox Terrier Smooth has been shortlisted in the Group 3. Pokud se vám líbí, povzbudit můžete také vítěze plemene Welsh Terrier. And this is the Border Terrier. Jack Russell Terriers were entered at today's show, and this is the breed winner, Jack Russell Terrier. And also
The Scottish Terrier is in the shortlist. And last but not least, the English Toy Terrier. Pojďme pěkně od pátého místa. Irish Soft Coated Wheaten Terrier. Čtvrté místo. Hladkosrstý Fox Terrier. Třetí místo pro skotského teriéra. Místo druhé, Jack Russell Terrier. And the winner among terriers, vítězem FCI skupiny číslo 3, se stává Welsh Terrier. The Welsh Terrier is the winner of FCI Group 3, and this group was judged by our guest from Poland, Mrs. Malgorzata Zakrzewska. S Welsh Terrierem se tedy dnes ještě uvidíme. Pokud mu fandíte, zůstaňte s námi. A my můžeme pokračovat. Tentokrát budeme vybírat 5 nejlepších jezevčíků. A já ve výstavním kruhu vítám paní rozhodčí, kterou je Petra Brožová. Barvy standardních jezevčíků hájí hladkosrstý jezevčík a už nastupují jezevčíci trpasličí, dlouhosrstý, drsnosrstý a hladkosrstý. A nastupují králičí jezevčíci, dlouhosrstý, drsnosrstý a hladkosrstý. So in the group 4 we have 1 standard, 3 miniatures and 3 rabbit-sized dachshunds. And the judge for dachshunds is Mrs. Petra Brožová from the Czech Republic. A v jejím užším výběru králičí jezevčík hladkosrstý, trpasličí jezevčík hladkosrstý, trpasličí drsnosrstý, trpasličí dlouhosrstý a standardní hladkosrstý jezevčík.
The first shortlisted is the standard smooth-haired dachshund. And we have also the miniature long-haired dachshund in our shortlist. This is the miniature wire-haired dachshund on the move now. And also the miniature smooth-haired dachshund is being judged now. And this is the smooth-haired dachshund rabbit size. Pojďme k výsledkům FCI skupiny číslo 4. Páté místo. Jezevčík hladkosrstý králičí. Čtvrté místo. Jezevčík trpasličí hladkosrstý. Třetí místo. Jezevčík trpasličí dlouhosrstý. A já už řeknu rovnou vítězného jezevčíka, držitele titulu Best in Group v rámci čtvrté FCI skupiny. The winner of FCI Group 4. Jezevčík trpasličí drsnosrstý. The miniature wire-haired dachshund is the best in group. Blahopřejeme samozřejmě také jezevčíkovi, standardnímu hladkosrstému, k titulu rezervé best in group. I ostatním umístěným jezevčíkům nastupních vítězů, které vybrala paní rozhodčí Petra Brožová. A my půjdeme vybrat taktéž pětici nejkrásnějších v rámci FCI skupiny číslo 5, kterou přichází do hlavního kruhu posoudit pan rozhodčí ze Slovenska Martin Šipkovský. A skupinu zahajuje kdo jiný nežli aljašský malamut. Přichází americká akita, velký mexický naháč, tajský ridgeback, usmívající se samojed, jakutská lajka, husky. Přichází faraonský chrt, peruánský naháč velký, sicilský chrt, chybět nemůže Shiba Inu. Nastupuje lapinkoira, peruánský naháč střední, islandský ovčák, peruánský naháč malý, trpasličí špic, malý špic a pomeranian. Ještě předtím, než pan rozhodčí přejde k posouzení této FCI skupiny, si dovolím jménem nás všech popřát mu vše nejlepší, protože právě dnes slaví narozeniny pan Martin Šipkovský. Thank you.
v užším výběru trpasličí německý špic, střední peruánský naháč, faraonský pes, sibiřský husky, thajský ridgeback, mexický naháč standardní a americká akita. Ostatním vítězům jednotlivých plemen 5. FCI skupiny děkujeme za účast na dnešní výstavě. Blahopřejeme k zisku krásného titulu Best of Breed. And we can go on with the shortlist of the FCI Group 5. This is the American Akita Best of Breed winner. And this is the Mexican Hairless Dog Best of Breed winner. Also, we have a Thai Ridgeback Dog in the shortlist. Now you can see the Siberian Husky. V 5. FCI skupině můžeme najít špice a takzvaná primitivní plemena, která zastupuje například právě faraonský pes. This is the Pharaoh Hound. Best of Breed winner. And you can clap your hands for the Peruvian hairless dog. And the smallest size among the German Spitz, the Pomeranian Best of Breed winner. Místo 5. Peruánský naháč střední. Čtvrté místo. Americká akita. Bronz pro plemeno sibiřský husky. Second place, místo druhé. Thajský ridgeback.
A vítězem této FCI skupiny, Best in Group of FCI Group 5, Faraonský pes. The Faro Hound was chosen as the winner of FCI Group 5. Pátou FCI skupinu v dnešním závěrečném kruhu posoudil pan rozhodčí Martin Šipkovský ze Slovenska. A my můžeme přistoupit k výběru pěti nejlepších také v rámci FCI skupiny číslo 6, kterou přichází posoudit pan rozhodčí Miroslav Václavík. A nastupuje rodéský Ridgeback, polský Ogar, Bloodhound, švýcarský honič bernský, švýcarský honič svícký a švýcarský honič lucenský. Přichází dalmatin, nastupuje bavorský barvář, velký hrubosrstý vendéský baset, malý hrubosrstý vendéský baset a beagle. Skupina je uzavřena. Now we have the best of breed winners of the group 6 in our main ring. And this group is judging by Mr. Miroslav Václavík from the Czech Republic. A v jeho uším výběru teď Beagle, malý vendéský hrubosrstý baset, švýcarský honič bernský, Bloodhound polský Ogar a rodéský Ridgeback. Správně povzbuzujete nejzastoupenější plemeno 6. skupiny FCI. Toto je vítěz z 79 přihlášených rodéských Ridgebacků. This is the best of breed winner out of 79 entries. Naopak velmi nízce početně zastoupené plemeno polský Ogar teď v pohybu. Vítěz plemene Bloodhound taktéž našel místo v uším výběru pana rozhodčího Miroslava Václavíka.
And this is a Swiss hound. Best of breed winner. Švýcarský honič bernský. Nejlepší pes svého plemene teď v našem hlavním kruhu. Thirty-one entries. This is the number for the beagles. And this one is the best of breed. And this is the Petit Basset Griffon Vandea best of breed winner. Soutěž pro tuto chvíli končí pro malého vendéského hrubosrstého baseta a nám zbývá 5 finalistů, které umístíme na pódium. Místo 5. Švýcarský honič bernský. Čtvrté místo. Ogar polský. Bronz v rámci této FCI skupiny získává Beagle, third place. Rodéského Ridgebacka a Bloodhounda poprosíme o jedno společné kolečko za vašeho potlesku. A lap of honor for Rhodesian Ridgeback and the Bloodhound. And the winner of this group, vítězem této FCI skupiny, je rodéský Ridgeback. The Rhodesian Ridgeback, the most entered breed of the FCI Group 6, is the winner of this group. S rodéským Ridgebackem se dnes ještě uvidíme v soutěži Best in Show. Blahopřejeme ale samozřejmě také Bloodhoundovi, který je na druhém místě, získává titul Reserve Best in Group i ostatním finalistům této FCI skupiny, kterou posoudil pan rozhodčí Miroslav Václavík. And we are ready with the next FCI group number 7. And the judge for this group is Mr. Wojtek Burski from Poland. A nastupuje slovenský hrubosrstý ohař, německý ohař drátosrstý, italský ohař krátkosrstý, Gordon Setter, český fousek, výmarský ohař dlouhosrstý, ohař Saint-Germain, přichází Pointer, maďarský ohař krátkosrstý, pikardský ohař, německý ohař krátkosrstý a skupinu uzavírá Spinone.
Now we have the best pointing dogs in the main ring. A nejlepší pětici v sedmé FCI skupině vybírá pan rozhodčí z Polska Wojtek Burski. V užším výběru italský Spinone. Německý ohař krátkosrstý. Výmarský ohař dlouhosrstý Gordon Setter. A slovenský hrubosrstý stavač. Slovenský hrubosrstý stavač. As the first shortlisted in FCI Group 7. The Gordon Setter Best of Breed winner. The Weimaraner long-haired is now on the move. And the German short-haired pointing dog. And this is the Spinone Italiano Best of Breed. Pan rozhodčí Wojtek Burski z Polska si teď prohlédne pětici svých finalistů ještě jednou za vašeho potlesku ve společném kolečku.
Místo páté. Výmarský ohař dlouhosrstý, number 5. Místo čtvrté. Německý ohař krátkosrstý. Třetí místo čeká na Gordon Setra. A já řeknu teď už vítěze FCI skupiny číslo 7. The best in group of FCI group 7. Spinone Italiano. Plemeno italský Spinone dnes bude zastupovat FCI skupinu číslo 7 v soutěži Best in Show. A to díky panu rozhodčímu z Polska. Pan Vojtek Burský posoudil tuto FCI skupinu. Blahopřejeme samozřejmě také na druhé místo, kde vidíme slovenského hrubosrstého stavače i ostatním finalistům FCI skupiny číslo 7. Vážení přátelé, před námi je teď výběr opět pětice nejlepších, tentokrát v FCI skupině číslo 8. A já do výstavního kruhu zvu hlavní rozhodčí, paní Renatu Cepkovou. A než vám pošlu do kruhu psy před paní rozhodčí, tak mě dovolte, abych vás požádala o potlesk, protože tato dáma včera oslavila narozeniny a oslavila je čím? Výstavou psů. So happy birthday to Mrs. Renata Cepková. A nastupuje flat-coated retriever, golden retriever, labrador retriever, a nová zkouša Dachshund Retriever. Přichází anglický Springer Španěl, Welsh Springer Španěl, portugalský vodní pes, Lago Toro Manolo, anglický Cocker Španěl, Quaker Hondie a skupiny uzavírá americký Cocker Španěl. Now we are watching at best of breed winners of FCI Group 8, where we can find retrievers, flushing dogs, and water dogs. And we have a short list. V užším výběru paní rozhodčí Renaty Cepkové americký Cocker Španěl, Welsh Springer Španěl, anglický Springer Španěl, Labrador Retriever. A zlatý Retriever. S ostatními vítězi svých plemen v 8. FCI skupině se loučíme, blahopřejeme k dnešnímu výstavnímu úspěchu. And now you can see the best of breed winner out of 98 entries. Nejpočetněji zastoupené plemeno nejen 8. skupiny FCI, ale celé dnešní výstavy. Zlatý retriever. 98 přihlášených psů.
A hned za ním druhé nejpočetněji zastoupené plemeno této FCI skupiny Labrador Retriever, kterých bylo přihlášených 51. Tento obdržel titul Nejlepší pes plemene, The Best of Breed of Labrador Retrievers. V pohybu teď vítěz plemene, anglický Springer Španěl. Kterého střídá Bell Springer Španěl. A podpořit potleskem můžete také vítěze plemene americký Cocker Španěl. A paní rozhodčí Renata Cepková, která dnes byla zároveň hlavní rozhodčí této mezinárodní výstavy, už zná výsledky 8. FCI skupiny. 5. místo, Bell Springer Španěl. Čtvrté místo, 4th place, Golden Retriever. Třetí příčka očekává anglického Springer Španěla. A my vyhlásíme vítěze této FCI skupiny. The best in group is the Labrador Retriever. FCI skupinu číslo 8 posoudila paní rozhodčí Renata Cepková a Labrador Retriever se stal vítězem této skupiny a bude ji reprezentovat v soutěži Best in Show, která se nezadržitelným krokem blíží, takže rozhodně zůstaňte s námi. Blahopřejeme také americkému Cocker Španělovi, kterého vidíme na místě druhém v rámci 8. FCI skupiny. Zbývá nám tedy vybrat ještě dva vítěze ze zbývajících FCI skupin číslo 9 a 10. Teď je na řadě ta devátá. And the judge for FCI group number 9 is Mr. Jochen Eberhardt from Germany. A FCI skupinu číslo 9 zahajuje velký černý pudl. Nastupuje bílý střední pudl a trpasličí černý pudl. Přichází tibetský teriér, kavalír King Charles Španěl, čínský chocholatý psík bez srsti, havanský psík Alhasa Apso, maltéský psík Shih Tzu, Coton de Tulear, Bišonek, Papillon, a skupinu uzavře pekingský palácový psík. So now we have the best of breeds
of companion and toy dogs in our main ring. And let's go on with the shortlist. V užším výběru mezi společenskými plemeny vidíme trpasličího pudla černého, Cavalier King Charles Španěla. Přidal se čínský chocholatý pes, Lhasa a pso a Pekinés. V pohybu teď jednotliví vybraní finalisté 9. FCI skupiny. Trpasličí pudl černý. And the most entered breed of FCI Group 9, the Cavalier King Charles Spaniel. This breed had 94 entries today. And this is the Chinese crested dog. And the Lhasa Apso Best of Breed winner. And this is the Pekinese. Místo páté. Čínský chocholatý pes. Čtvrté místo. Cavalier King Charles Španěl. Místo třetí v 9. FCI skupině. Pekingský palácový psík. A pojďme rovnou, jak jsme si už zvykli, na vyhlášení vítěze této FCI skupiny. Best in group is the Lhasa Apso. Plemeno pocházející z Tibetu Lhasa Apso bude reprezentovat FCI skupinu číslo 9 v soutěži Best in Show, která se nám opravdu rychle blíží. Blahopřejeme samozřejmě také trpasličímu pudlovi černému na druhém místě. And this group was judged by Mr. Jochen Eberhard from Germany. Thank you for your judging. A nám zbývá vybrat poslední pětici nejlepších
z FCI skupiny číslo 10 a do výstavního kruhu, proto prosím, přivítejte paní rozhodčí Lenku Frnčovou. Irský vlkodav, deer hunt, rozběh si dává afgánský chet, přichází barkzoj, španělský galgo, saluky, vipet a skupinu uzavírá italský chrtík. Mrs. Lenka Frnčová from the Czech Republic is the judge for Best Sidehounds of today's show. And we can see her shortlist. V užším výběru sledujeme plemena irský vlkodav, afgánský chrt saluky, vipet a italský chrtík. Povzbudit můžete největší chrtí plemeno, kterým je irský vlkodav, vítěz plemene. This is the Irish Wolfhound Best of Breed winner. And now you support the Afghan Hound Best of Breed winner. V pohybu teď. Perský chrt s třásněmi, vítěz plemene Saluky. A nejpočetněji zastoupeným plemenem v FCI skupině číslo 10 byl Vipet a vysledujete vítěze ze 42 přihlášených. This is the best of breed winner out of 42 entries in this breed. And this is the Italian Greyhound best of breed winner. The smallest breed among sidehounds. A jdeme na to opět od místa pátého. Italský chrtík. Čtvrté místo pro afgánského chrta. Místo třetí, irský vlkodav. A zbývající dva finalisty poprosíme o jedno společné čestné kolečko za vašeho potlesku. Vidíme dva nejkrásnější chrty dnešní výstavy, Saluky a Vipet. A vítězem této FCI skupiny, the winner of FCI Group 10, is the Saluky!
Plemeno Saluky tedy bude reprezentovat 10. skupinu FCI v soutěži Best in Show, a to díky paní rozhodčí Lence Frnčové. Blahopřejeme samozřejmě také Vipetovi na druhém místě i ostatním finalistům. S plemenem Saluky se uvidíme už za malou chvíli v soutěži Best in Show. Zůstaňte s námi. Vítejte v Superzoo. V prodejnách chovatelských potřeb, kde jsou vítáni i vaši mazlíčci. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Spoustu živých zvířat, která se mohou stát novými členy vaší rodiny. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Na své si přijdou malí i velcí chovatelé. Pravidelné akce a slevy pro věrné zákazníky. Superzoo, protože zvířátka milujeme. Ladies and gentlemen, now is the time for the Junior Best in Show competition. Dámy a pánové, před námi je teď soutěž o nejlepšího mladého psa dnešní výstavy, kterou přichází posoudit paní rozhodčí z České republiky, Zdenka Jílková. Titul Junior Big v FCI skupině číslo 1 získal československý vlčák. Junior Big FCI skupina číslo 2, německá doga modrá. Junior Big FCI skupina číslo 3, fox terrier hrubosrstý. Junior Big FCI skupina číslo 4, králičí jezevčík desnosrstý. Junior Big FCI skupina číslo 5, sibirský husky. Junior Big FCI skupina číslo 6, beagle. Junior Big FCI skupina číslo 7, Gordon Setter. Stejný titul ve skupině 8 získal americký kokošpaněl. FCI skupinu číslo 9 vyhrál mezi mladými papilon. A FCI skupinu číslo 10, elegantní a ušlechtilý Vipet. Ladies and gentlemen, all junior best in group winners were judged by Mrs. Olga Dolejšová, and now the judge for junior best in show is Mrs. Zdenka Jílková from the Czech Republic, the junior winner of FCI group 1, Československý vlčák. Thank you.
junior winner of FCI Group 2, Great Dane Blue. This is the junior winner of FCI Group 3, Fox Terrier Wire. The best junior in FCI Group 4, the wire-haired Dachshund Rabbit Size. Now you can support the junior winner of FCI Group 5, the Siberian Husky. The junior best of group 6, the Beagle. Dámy a pánové, zatímco paní rozhodčí Zdenka Jilková vybírá nejkrásnější mladé psy dnešní mezinárodní výstavy psů, dovolte mi prosím poděkovat a představit vám dámu, která nám dnes živě zpříjemňovala svou tvorbou atmosféru zde ve výstavním kruhu a to také v našem live streamu. Živě zde jamovala Mirka Novák. Teď už ale zpět k našim mladým finalistům. This is the Gordon Setter, junior winner of FCI Group 7. The American Cocker Spaniel has won the Junior FCI Group 8. Thank you.
Malý kontinentální Španěl, neboli Papillon, se stal mladým vítězem mezi plemeny společenskými. This is the Papillon, the winner of Junior FCA Group 9. Středně velký, mazlivý chrt, to je vipet, který zvítězil mezi mladými psy v rámci FCI skupiny číslo 10. This is the junior winner of FCI group 10, the vipet. Paní rozhodčí Zdenka Jilková teď podává ruku všem 10 finalistům soutěže Junior Best in Show. Já myslím, že byste jí mohli ještě jednou zatleskat k jejich velkému úspěchu. Všichni jsou držitelem titulu Junior Best of Breed a také Junior Best in Group. A všechny finalisty poprosíme o jedno společné kolečko a potom ven do našeho předkruhu. A lap of honor for our junior finalists. And then please go to our pre-ring. A my zpět zavoláme 3 na pódium a na místo 3. zveme zástupce FCI skupiny číslo 7, Gordon Cetra. Reserve Junior Best in Show. Druhé místo mezi mladými psy na dnešní výstavě získává německá doga modrá. A titul Junior Best in Show získává mladý zástupce FCI skupiny číslo 5, sibirský husky. The Siberian Husky is the junior best in show under the judge Mrs. Zdenka Jilková from the Czech Republic. Big congratulations! Známe tedy nejkrásnějšího mladého psa druhé mezinárodní výstavy psů Duo Cacip Brno 2023. Stal se jim tento sibirský husky. Ještě jednou velmi blahopřejeme.
Ještě jednou velký potlesk. Junior Best in Show Sibirský Husky. Dámy a pánové, před námi je teď soutěž úplně poslední. Uvidíme to nejlepší, co jsme na dnešní výstavě vidět mohli. Přihlášeno bylo více než 3,5 tisíce psů a vy teď uvidíte nejkrásnější zástupce jednotlivých FCI skupin. Soutěžit totiž budeme o titul Best in Show. So now is the time for the best we have seen at the show today. Let me introduce the judge for Best in Show, Mr. Andrzej Szutkiewicz from Poland. Potleskem přivítejte vítěze FCI skupiny číslo 1, kterým je Maremansko a bruský pastevecký pes. Určitě se vám líbí i vítěz FCI skupiny číslo 2, novofundlandský pes. Sice menší, ale neméně krásný je velšteriér, který vyhrál FCI skupinu číslo 3. Drsnosrstý trpasličí jezevčík vyhrál FCI skupinu číslo 4. FCI skupina číslo 5 patřila faraonskému chrtovi. Šestka a velký potlesk si zaslouží její vítěz, rodéský Ridgeback. Mezi ohaři byl nejlepší italský ohař Spinone. FCI skupinu číslo 8 vyhrálo přátelské a milé plemeno Labrador Retriever. FCI skupinu číslo 9 plemeno s jedním z nejkrásnějších pohybů Lhasa a Pso. A chybět nemůže krásný a ušlechtilý vítěz FCI skupiny číslo 10 Saluki. Ladies and gentlemen, while Mr. Andrzej Szutkiewicz from Poland is judging the best in show, I would like to thank all the judges that officiated at our show today. Thank you all for coming. Zatímco pan rozhodčí Andrzej Szutkiewicz z Polska posuzuje finalisty soutěže Best in Show, dovolte mi poděkovat také všem rozhodčím, kteří posuzovali na dnešní i včerejší mezinárodní výstavě psů Duo Cacib Brno 2023. Teď ale sledujeme vítěze FCI skupiny číslo 1, Kaneda Pastore, Maremano Abruzzese. FCI skupinu číslo 2 dnes v závěrečném kruhu posuzoval pan Otakar Vondrouš a novofunlandského psa vybral jako vítěze této skupiny. This is the winner of FCI Group 2 under the judge Mr. Otakar Vondrouš, the Newfoundland. And this Welsh Terrier has been chosen by Mrs.
Malgorzata Zakrzewska from Poland is a winner of FCI Group 3. Vítěz FCI skupiny číslo 3. Welsh Terrier. Nejlepšího jezevčíka dnes vybírala paní rozhodčí Petra Brožová a stal se jim tento trpasličí jezevčík drsnosrstý. This is the winner of FCI Group 4, the miniature wire-haired Dachshund. And now we can hear your support for the Faroe Hound, the winner of FCI Group 5. Dnešní oslavenec, pan rozhodčí Martin Šipkovský ze Slovenska, vybral faraonského psa jako vítěze FCI skupiny číslo 5. O osudu honičů a barvářů dnes rozhodoval pan rozhodčí Miroslav Václavík. A v jeho očích FCI skupinu číslo 6 vyhrál tento rodéský Ridgeback. The best in group 6, the Rhodesian Ridgeback. The winner of FCI Group 7, Spinone Italiano. This group was judged by Mr. Wojtek Burski from Poland. Italský Spinone, vítěz FCI skupiny číslo 7. Padesát soupeřů v plemeni a poté celou osmou FCI skupinu pokořil Labrador Retriever. FCI Group 8 was judged by Mrs. Renata Cepková from the Czech Republic and this is the winner of the group. Mr. Jochen Eberhardt from Germany was judging FCI Group 9 and this is the winner of this group, the Lassa Apso.
Mezi společenskými plemeny zvítězilo plemeno Lhasa a Pso. A paní rozhodčí Lenka Frnčová vybrala plemeno Saluky jako nejkrásnějšího psa 10. skupiny FCI. And this is the winner of FCI Group 10, Saluki. Pan rozhodčí Andrej Šutkijevič z Polska ještě jednou prochází všech 10 finalistů soutěže Best in Show druhé mezinárodní výstavy Duo Cacip Brno 2023. Pan rozhodčí, poblahopřeji ještě jednou a všechny finalisty si prohlédneme jednotlivě v kolečku. A lap of honor for Maremano Abruzzese. Then please go to the pre-ring. Thank you. Potom vás poprosíme zpět do předkruhu. The winner of FCI Group 2. The Newfoundland. The winner of FCI Group 3. The Welsh Terrier. FCI skupinu číslo 4 reprezentuje jezevčík trpasličí drsnosrstý. O titul Best in Show bojuje také faraonský pes. Za skupinu číslo 6 stále bojuje rodéský ridgeback. Ještě jednou potlesk také pro plemeno italský Spinone, které reprezentuje FCI skupinu číslo 7. Také Labrador Retriever si zaslouží ještě jedno čestné kolečko a váš potlesk. V pohybu ještě jednou uvidíme také plemeno Lhasa a Pso, vítěze mezi plemeny společenskými. A nejkrásnějším chrtem dnešní výstavy je plemeno Saluky. And now we are waiting for the results. A jdeme na to. Místo třetí v soutěži Best in Show získává zástupce FCI skupiny číslo 6, rodéský ridgeback. Third place goes to the Rhodesian Ridgeback. Místo druhé. Reserve Best in Show získává zástupce FCI skupiny číslo 4. Jezevčík trpasličí drsnosrstý.
The reserve best in show is the miniature Dachshund Wirehaired. A titul Best in Show druhé mezinárodní výstavy psů Duo Cacip Brno 2023 získává vítěz FCI skupiny číslo 5. Faraonský pes! The Faroe Hound is the best in show of the second International Dog Show Duo Cacip Brno 2023. Blahopřejeme všem třem nástupních nejvyšších v rámci soutěže Best in Show druhé mezinárodní výstavy psů Duo Cacip Brno 2023. Dámy a pánové, dovolte mi, abych se s vámi rozloučila. Děkuji všem vystavovatelům, kteří přihlásili své svěřence na jednu z největších mezinárodních výstav pořádaných v České republice. Dovolte mi, abych poděkovala ještě jednou také všem rozhodčím, kteří přijali nabídku k posuzování na této výstavě. A dovolte mi poděkovat i vám, kteří jste nás sledovali prostřednictvím našeho živého přenosu. Ladies and gentlemen, I would like to thank you for your coming, for watching us and sharing us on our YouTube and Facebook channel. Thank you, safe trip home and see you. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky, šťastnou cestu domů a nashledanou. Vítejte v Superzoo. Prodejnách chovatelských potřeb, kde jsou vítáni i vaši mazlíčci. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Spoustu živých zvířat, která se mohou stát novými členy vaší rodiny. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Na své si přijdou malí i velcí chovatelé.
pravidelné akce a slevy pro věrné zákazníky. Superzoo, protože zvířátka milujeme.